Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska vám zase natočím nějaký náš vlog. Za chvíli vyrážíme s Nelčou k doktorce. Má dneska 3měsíční kontrolu, tak jsme zvědaví, kolik vyrostla a přibrala a tak. A já vám teda ukážu, co mám dneska k obědu, ale nezbylo mi nic od večeře. A ani nějak nemám chuť nic vařit, takže je to taková rychlovka, ale pro mě určitě lepší než nic, protože hladová maru, protivná maru. Vařím si tyhle ty knedlíky, jsou z Lidlu, ještě mají borůvkový a jsou složení veganský. Jako není to asi žádná výživová pecka, ale to složení taky není nějaký jako úplně hrozný. Včera jsme totiž zase měli ňoky, protože nám mamka přivezla zelí, tak jsme ho chtěli spotřebovat, no ale je to taková jedna jako porce, no, takže se to asi nějak s randou podělíme. Ale tohle to je taky strašně dobrý, ty jo, mňam. Jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla natáčet, je ten, že bych vám chtěla ukázat, jak se dělá domácí pečivo, konkrétně nějaký housky nebo bulky. Zkoušeli jsme to o víkendu, je to hrozně jednoduchý, skvělý a tak. Chtěli bychom se to dneska zopakovat, to jsem si říkala, že bych vám to mohla natočit. Je tam Mimi? Dorazil mi balíček, tentokrát s kosmetikou a já víte, že ty kosmetice moc nedám, takže já jsem slečně z Blueberry Hill, tak se jmenuje ten e-shop, napsala, o co bych měla zájem a ona mi ty věci vybrala, takže já vlastně nevím, co vevnitř je, tak se na to jdem kouknout. Je, to je hezký. Tak jdem na to, to je úplně škoda toto. Je. To je škoda. Tak já si na to vezmu obě ruce. Co nejšetrněji jsem to rozlepila. Musím se přiznat, že už mi to tady příjemně voní. Takže se jdem kouknout, co to tam všechno je. Tohle to je. Aha, nevím, jak se to čte. Konjak. Houbička na čištění obličeje. O tom už jsem slyšela, ale ještě jsem to neskoušela. Ty byste viděli, jak já se čistím v obličeji, tak to je hruza, takže trošku to napravím. Co pak tady je dál? Krémový deodorant. To jsem totiž taky psala, že nějaký deodorant, s kterým bych jako byla spokojená, teďka nemůžu najít. Takže to jsem zvědavá. Další tady je organický sprchový gel a šampon na vlasy. Dokonce vhodný i pro nějaký třeba menší děti. Tak to jsem docela zvědavá. Musím se přiznat, že zrovna potřebuji šampon vyměnit, protože vždycky se mi stane, že třeba po půl roce mě prostě ty vlasy už skoro jako neumyje. Určitě to znáte, prostě si ty vlasy na ty složky zvyknou a stojí to pak za pet. Další tady je výživná čistící emulze na obličej, takže to budu moc asi používat společně s tou houbičkou. A nebo potom na nějaký dočištění. To jsem zvědavá, protože já se musím přiznat, že s tím docela bojuju. A to čištění té pleti stojí teda jako za prd. Tak, tady mám i krém. Přírodní pleťový krém s arganovým olejem a levandulí. Já se musím přiznat, že mám ráda ty olejíčky na pleť, ale někdy třeba ráno, když spěchám, tak mi zanechávají takový ten mastný trošku filtr, takže tohle to bude taky příjemný, když se budu chtít třeba potom namalovat nebo rychle někam vyrazit. A pak tady mám dvě mazadla. Tohle to je balzám Narty, jahoda a malina. Tuhle tu značku se přiznám, že vůbec neznám. A potom tenhle ten, a ten si myslím, od tyhle tý značky, Crazy, nebudu se snažit mluvit anglicky, mám nějaký balzámy a jsou skvělý. A tohle to by mělo být dokonce nějak zabarvený, tak to jsem taky zvědavá. Zadek tvůj. Vypadáte spokojeně, slečno. Ale trošku se bortíte. Tak, čteš si zase? Hezky ti to jde, viď? No. Co pak? Jo, ono to je už takováhle sranda. Aha. Všechno nám to řekni. Koukneme se, co to Nelča čte.
Zase ta stejná knížka, nevím. No zase vy. Mamka by měla koupit nějakou novou. Furt ty stejné příběhy. Říkám, Nelisku, až to dohraje, víš, abych to mohla říct. Tak. Vymýšlíme tady, co Nelče dám na sebe, aby to mohla mít do vajíčka, aby jí tam hezky dolíhaly pásy. Já jsem předtím teda koupila tuto kombinézku. Není to v ní úplně OK, ale furt lepší, než když to byly takový ty pevný kombinézy. Jenže i když je tohleto 62, 68, 2 až 6 měsíců, tak se mě do toho úplně nepovedlo narvat jí ruce. Takže jsme si říkali, že půjdeme v tomhletom kabátku a červená karkulka. Krásný je, jsem chtěla říct. Za červenou karkulku budeš? Hm? No je to roztomilý, co vám budu povídat. Já jsem vždycky z toho nalčeného oblíkání tak vyřízená, jak kdybych se 300krát převlíkala já. Takže... No? Bylo to náročné. Jo, to jsem si říkala, že jsem to ještě furt nějak jinak nevymyslela ty vlaječky, než je nám tam visí tata, no. My máme ve vajíčku tuhletu takovou tu deku, jako by do autosedačky, že ono to dá tak přes hlavu i přes nožičky, pak ještě takhle zabalit, takže ji zkusím dneska nenavlíknout tolik a snad nebude mít studený ruce. Trošku jsem to časově neodhadla, Nelča je trošku mrzutá, takže jsem si dala aspoň tady mexickou, kukuřiční chlebíčky a papriku. Od paní doktorky už jsme se vrátili, všechno je v pořádku, Nelča roste jak má, přibývá jak má, takže vůbec není co řešit. A Meganka tady kňučí, protože má velkou radost, že jsme přišli domů. No. Takovou velkou radost máte? To, jak se tomu říká? Ukrutnou. Neukojitelnou radost. Vysírá tady. No, a jo. Je, to je las, můj páneček, až se z toho udáví. No. Junko, máš taky radost, že jsme přišli domů? Co? No, musíme tě postříhat, věď? Jsi to chlupata. Tak třeba tě dneska večer postříhám, co? Takový chlupáč, takový chlupáč náš. Meganko, proč mě chlupáš? Nelče nám po cestě domů usla, tak jsem si říkala, že zadělám na ty housky, tak já vám to zkusím nějak ukázat a pak vám zase asi ten recept napíšu dolů. A nebo na... Tady vidíte teda, co budeme potřebovat. Půl kila mouky, randu, sůl, vodu, cukr, a to je jenom na zadělání jakoby kvásku, takže stačí třeba jedna malá lžička a pak když budete chtít, tak nějaký semínka a má. Kvásek budu dělat z půl kostky dreždí, lžička mouky a taková menší lžička třetinovýho cukru, záleží to teďka vodou, která je dobrý, aby nebyla studená, ale spíš třeba trošku vlažná. Všechno jsem to rozmíchala a teďka počkám, až se na tom udělá taková čepice. Po 10 minutách to vypadá takhle, prostě to udělalo jako hodně velká pěna. Pokud by se vám to nepovedlo takhle, tak bych radši to udělala znova, protože si můžete jinak zkazit to celé těsto, že vám jako nevykyne potom pořádně. Tady mám půl kila mouky a lžičku soli. Minula jsem pekla jenom tady z té, která je vhodná na pizzu, chleba, pečivo a tak. Ale ty jsem teďka neměla dost, takže jsme koupili v Albertu tuhle a je dokonce celozrnná špaldová, takže to je super, to bude mi třeba ještě malinko zdravější. No a pokud nemáte domácí pekárnu jako já nebo nějaký super robot, který by vám to pořádně vymíchal, protože to je důležitý u těch kynutých těst, tak já dělám to. Teďka to bude takový amatérský, jo, ale že si prostě část té mouky odeberu, dám ji stranu, smíchám si tu vodu, kvásek a mouku, všechno dohromady. Projedu to takovým tím šlehačem, já vám to ukážu. A pak tam až tu mouku přidávám a díky tomu mi to vyskočí. Vždycky jinak jsem mě dělo to, že se mi to jakoby nevyscházelo. A té vody teda je potřeba tak 200-250 ml, ona každá ta mouka pije trošku jinak.
Takže používám normálně tohle od ručního šlehače. A ono to právě jako nesmí být moc hustý ještě na to promíchání, protože jinak se to rozbijete. Já už teda to mám takový vyvyklený, ale snad nám to ještě trošku promíchat půjde. A do takhle vymíchaného těsta, míchala jsem to fakt asi 5 minut a ručně prostě by to chtělo jako ještě víc, si přidám zbytek té mouky, jsem si to drcla a semínka, já jsem se to tady takhle různě namixovala, možná tam ještě nějaký přidám, protože semínek v tom není nikdy dost. Nechám vám to těsto přeci jen trošku řičí, trošku lepivý. Mně přijde, že líp jakoby vyskočí a ta mouka tam jde přidat vždycky. Dám přes to utěrku a vždycky na takovém nějakém prkínku to dávám normálně na topení teďka, když je tam teplo. Wow, takhle to vypadá teda po asi hodině a kousek, protože jsem uspávala i kandelču, takže se to trochu protáhlo. Jdem si to dát do kuchyně. A uvidíme, co bude dál. Ty, já to nemám upečený už snad. A trošku jako míchám, ono to malinko ještě klesne. Přidám si tam možná trošku mouky, když bude potřeba. A začneme tvarovat houstičky. Propracovala jsem těsto ještě s trochu mouky, aby bylo furt vláčný, ale nelepilo se. A já jsem se to teda rozdělala na 4 bochánky, protože chci takový větší housky, ale určitě byste z toho udělali jako 8 bulek úplně v pohodě, kdybyste chtěli. Takže si udělám 3 hady a jdu motat. Houstičky jsou krásný, každá teda trošku jiná, nejsem žádný odborník. A teď je jenom potřu úplně obyčejnou vodou a ještě nějaký semínka nasypu navrch. Nechám je asi 10-15 minut ještě teďka na lince, co se mi předehřeje trouba na nějakých 160-170 na horký vzduch, ale záleží, to ono taky, ta každá trouba peče trochu jinak. Radši míň a přidat, než je spálit nebo mít je tvrdý. Ty jo, jsou krásný. Viděl jsi je? Jsou krásný. Jsou. A co jsi to říkala, že necháš na lince? Co? Nebo na lince? Na lince. Na lince nebo nelince? Věřím, že tenhle můj návod není žádný světoborný, ale pro někoho, kdo to třeba nikdy nedělal, tak si myslím, že by mu to jako mohlo přijít vhod. A vy, co třeba doma pečivo nebo hodně pečete a máte na to takový ten přístroj, jak vám toto těsto míchá, tak mi klidně dejte vědět, jaký máte, jaký je fajn. Já jsem jako přemýšlela, že se nějaký pořídím a pokud se vrhneme do domácího pečiva, tak to asi určitě užijem. Takže budu ráda za nějaký váš tip. Jak se to může jmenovat, Rendio? Jo. Prej, jak se to může jmenovat, jo. To je jeho typická odpověď. Dáš si chleba nebo rohlík, jo. Nesnáš. Rozhodli jsme se, že si k tomu uděláme nějakou pomazánku. Takže uvařím červenou čučku, nastrouhám mrkev, tady mám namočený semínka a zbyteček týhletý majolky. A všechno to nějak společně rozmixu a budeme doufat, že to dopadne dobře. Myslím si, že by to mohlo být dobrý. Dáme tam nějaký naše oblíbené bylinky, možná trošku hořčice a bude to. Renďa dal takovou tu šťopku od salátu do hraničku a dneska mi říká, to musíš vidět, ten už je tak strašně veliký. Vidíte to? Jak už je to strašně veliký? Elisku. Čau. Jak, jo, ty jsi z toho vykulena? Jo, protože to je strašně velký, mamko. Takhle vypadají po upečení. No. Mám z toho radost, malem se do toho pekáče plechu nevešli. Takhle vypadá moje večeře zkompletovaná, tedy ta houska. Vevnitř avokádo se sezamem, černou solí a pod tím ta pomazánka, která je mimochodem výborná. Nějak jsem si nepsala poměry, ale vyladím ji a třeba vám zase dám vědět na blog. Ta houska vypadá dobře, co? okurku a ty jo, mrkev. Jsem nějaká hotovsa dneska. Vím, že dnešní jídelníček úplně nebyl ukázkový, ale myslím si, že prostě i takový dny je super jako zachytit, abyste viděli, že
prostě někdy to takhle dopadá. Neviděli jste vlastně všechno, já jsem k snídani měla kaši vločkovou a odpoledne jsem měla ještě nějaký ovoce a oříšky, takže jako ve výsledku to nebylo tak hrozný, ale třeba na můj vkus jako zbytečně moc lepku, protože vím, že se po něm cítím unavená, proto možná se teďka taky cítím tak, jak se cítím. Jsem taková unavenější, trošku mě bolí hlava, takže zítra si to dám trošku lehčí den. Já doufám, že se vám video líbilo, mějte se moc hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.